Smutinka? Ano? Musíš ženský skin si udělat hlavně, jak nebudeš mít sukni, tak letíš hned, jo? Teda co, kdo to řekl? Cože? Aha, takže diskriminace. Hej, navrhuji jinýho manažera hned teď, ty vole, tenhle je nějaký sexy. Já dám jiný kancel, abych dělal reset, já jsem chtěl necítím se tu dobře. Běžte, ode mě, už. Zdravím všechny, a Smutinku zdravím, ahoj. Ahoj. Můžete to všichni ovládat? Streamers mám nastavit? Ne. Jo. Jo, dobré ráno, dámy a pánové, dáme si poradu hned na uvítanou. Zamkneme dveře. Všichni se prosím usaďte, přátelé, vítáme vás ve firmě Dylan Dawson, všichni se usadí. Tak, dobrý den. Pane, já mám otázku, pane, já mám otázku. Tento týden budu vaším šéfem, je tady pan Kady, Spike, Kapesník, Smutinka, Kerberos, Herdin a Drokalár. Dámy a pánové, jenom rychle bych vás obeznámil s pravidly. Máme mezi vás flákače a pohybujeme se tady v prostorách té nejmenší kanceláře, takže to bude krásně přehledný. Rád bych jenom řekl, že hrajeme s takovýma pravidlama, že když někoho vyhodíme, tak nevíme, jestli byl nebo nebyl flákač, jo? To je jediná taková změna. Ano, pane! Pane, jste nejlepší, pane. Co? Jak zvednu pravou ruku? Prostě běžte pracovat, nezvedej pravou ruku, dopadne žek. Ano, pane! No, jak uvidím někoho zapalovat kloš nebo vyrovat počítače, schazovat servery, víte, co to znamená. Co Smutinka nemůže najít svůj stůl, tady budete pracovat, jo? Vidíte ten tady toho stolu, to je vaše pracoviště. Jsou tady záchody. Smutinko, na tady máš ten toaleťák, co jsi chtěla. Jo, tak gimme. Tady máš to položit. Tak, tady to máš. Stav. Projít. Počkej, tohle je taky to byl mistr. hrašení, nebo ne? Prosím. Dámy první. Ej. Co tam děje? Já tady snažím se slečnu pustit přes dveře. Ale furt mi zavírá. Dobré, tak jo. Vy se plakáte, jako co děláte? Tak na kákáč. Co tady plakáš? Ježiši, co to Bože, jako nemakáš? já, to, se... Já zrovna uj. Nemáš Vy tady určitě... Mě to nešlo otevřít. Tady určitě děláte nějaké nekalu. Smutinka neumí otvírat dveře. Ale tady to Ty jsi to jí otvíral. Královna. Šéfe. Tak, kdo nám ještě chybí? Pan Kerberos, výborně, zamkneme se. Tak, dámy a pánové, že produktivita je velmi stagnujícího, ten stagnující tendence, vůbec nám to tady nejde nahoru. Já jsem vás všichni bedlivě sledoval. Já střihl 2 kola, pane šéf, já bych chtěl být asistent. Co? Že jsem střihl 2 kola úkolů. Já taky, pane. Já jsem viděl Smutinku a Hrdina, jak se tam flákali a tancovali tam. Já jsem viděl vás, jak jste Smutinku. Co ty jsi tancoval, co kecáš? Já jsem druhé kolo, prostě nestihnul. Musíme zůstat konstruktivní. Pane Spajku, chci se vás zeptat. Tady váš kolega Herdin mě informoval o tom, že jste snad pošpinili jeho sešívačku ulepenou nějakou ulepenou substancí. To je jasný, že já vám to úplně vysvětlím. Já jsem šel do kuchyně, když tam flákal, že to chce hodit na mě. Klasicky prostě. Ne, že se ta sešívačka zajebala tím žele sama, ne? No já jsem to neudělal, já jsem doplňoval papíry do tiskárny, potom toaleťák na Pánské, kam za mnou došla Smutinka a něco po mně chtěla a pak jsem došel. Hodně doplňování. Počkat. On mě tam jakoby odvlékl na pány. Aha. Dobře, viděl jsem to, je to tak. Budeme řešit, to když tak eskalujte na HR. Dámy a pánové, jako vrchní nejlepší práskač se zatím osvědčil pan Herdin, už ho povyšuje na manažera. Já jsem byl mnohem lepší práskač, já jsem byl tak lepší práskač, že bych napraskal je Herdina. Dostává žádný zvýšený plat. Od teď pan Herdin bude hlídat, jestli jste produktivní a tento den... Pane Herdin, já se omlouvám. Já chci asistenta, pane Herdine, vy potřebujete asistenta, vy máte vysokou funkci. Pane Kerberos, ovládejte se. Já jsem tam na práci, pardon. Všichni jste skvělí pracovníci, nikoho z ničeho nepodezřívám. Kafe! Můžete si vzít to kafe, někdo prosím, abych si dal kafe. Jo. Děkuji. Taneček k tomu, děkuji. Ta hudba mě tady nutí.
i v menu základním jsou různé rozeznatelné skiny. Představil bych si třeba nějakou otevřenější sukni. Pane kapesníku, co se to... Pane kapesníku, sexuální harašení na pracovišti, to teda ne, pojďte sem, ať vás můžu poprdeli. Osobní volba, vykejte se jak chcete. Dámy a pánové, dokončete, co máte rozdělaný, jdeme si dát další moje poradu. číča. Tak, zlatíčka, všichni se posadíme. Přátelé, pane kapesník, neruším vás? Pardon. Říkám dobře? Pardon. Tak, poslouchejte, dvě věci. Jednak dovezli jídlo, tady nějaký tu. narážky na nějaký Pane jakoby šéfe, dress code. Kdo mluvil? Kdo to Pan řekl? Spike. Pane kdo šéfe, mluvil? to byl Spike. Co Já jsi bych ho říkal? vyhodil, on jde uprostřed přestávky. Nepřerušujte mě, já ztratím nit a neřeknu, co jsem potřeboval. Dvě věci, takže slyšel jsem tady nějaký narážky na dress code. Poslouchejte, jsme mladá firma, individualismus silně podporujeme, takže ano, příště, kdo přijde do práce a bude vypadat jako takový ten vanila týpek odvedle, tak prostě nechci říkat, že ho vyhodíme na základě toho, samozřejmě vás pustit nemůžeme, ale trošku chci, abyste dali najevo svoji osobnost, aby jsme dokázali trošku se na sebe takzvaně napojit. Ano, pane kapesníku? Šéfe, to jsem říkal já. Já bych se rád Dobrá napojil. práce. Poslouchejte, druhá věc. Ne, ruka. Fakt, jediný člověk, co tady nemá bílou košili s barevnou kravatou, má problém s tím, že vypadá jako jediný tady nějak odlišně. Nekecej. Neruším vás, nepřerušuju tady něco důležitého. Šéfe, proč máte v ruce zavírovanou disketu? Tady máte, Pardon, šéfe, já si tady sednu. Jen to klidně veďte, prosím, ukažte se, jaký jste asistent. To je v pořádku, šéfe, já jsem chtěl jenom říct tady tohleto, protože to bylo velice Ne, důležitý. nechte se rušit, pokračujte. Máte ještě minutu 30. Dobře, Sebránko, příště, až se tady sejdeme, tak ode všech z vás chci vidět nějaký pořádný hadry. Pane Herdine, ano. jste u slova, mohl byste vyřešit nehorázný problém v této firmě a to, že mám svoji vlastní oddělenou koji s počítačem a nejsem mezi ostatníma členama firmy. Ano, tak, pane. Je to tak, pan Kerberos má tamhle v odděleném úseku firmy osamocené pracovní místo. Pane manažere, je to něco osobního, proč jsem jako jediný, Já jsem se taky chtěl zeptat, jestli je to jako... jsem to tady nějak Pane manažere, tohle nechápu. O infekci, kterou tady by pan Kerberos mohl Takže vy tohle to pan Kerberos je silně infekční, nebudu přesně specifikovat čím, ale bylo mi doporučeno, abych ho oddělil od zbytku kolektivu. Ale svojí mámě nemůžete věřit, vaše máma pořád vymýšlí nesmysly, já nejsem infekční, bo jsem se dvakrát ověřit. Je tady někdo, koho podezříváte z flákání? A z toho, že tady roznáší tyhle infikovaný flopiny? No zatím mi vidím v ruce jenom vašeho asistenta. No, proč protože ji drží v našemu svrchovanému vládci. Tak ani slovo. No já mám jistá podezření, ale ty už Šéfe, nemáte čas, šéfe, rychle, šéfe, nemáte čas! V pořádku, pokračujte. Všichni jste výborní zaměstnanci. Výborná práce, šéfe, jste nejlepší. Dobrá práce, Miluju tuto firmu. Co vy tady si poflakujete? Já? No, vy tady stojíte. No. Já? A ty, prosím tě, ty pracuj. Jo. Spajku, Flákač. Spajku, ty jsi flákač? Spajku, je kurva nahlas trošku. Nejsem! Nejsi. Já tě sleduju tě, Vazovsky. Tak kolegové, vážení kolegové, poslouchejte mě, prosím. Nemůžu. To je velmi důležitý, dneska jsme tady, protože se s někým z vás, řeknu to naprosto na rovinu a přímo, s někým z vás se dneska musíme rozloučit. Kdo to řekl? Počkej, o jaký ženě mluvíš, já jsem chlap. Podívej se na můj... Podívej se na mě. Prostě dokončit větu. Můžete ke mně mít aspoň ten fundamentální lidský respekt a prostě nechat mě dokončit, co jsem kurva řekl. Já chtěl říct. Ano, pane. Ano. Dobře. Ano, pane šéf. Tak, přátelé, někoho z vás musíme propustit. Bohužel, čas utíká. Šéfe, dejte mi chvilku, Pane Drokalar, proč nesedíte? Deadline prostě pušovat. Vyhodit. Neřeším Pane Drokalar, proč v ruce! Proč máte ten rdíšek na zemi? Zvedněte si ho, pane Já Drokalar! chci slyšet celou poradu! Pane Drokalar, já už jenom trénuji, budu taky jednou. Pane Drokalar, nemám čas na tohle, postaňte se. Pane Herdine, jako asistent chci slyšet vaše podezření. Kdo si myslíte, že je nejméně efektivním členem tohle týmu? No. No mluvte! Když bych musel na někoho ukázat... Musíte, je to vaše práce. No. Tak je to kapesník, protože furt na někoho ukazuje. Šéfe, já jsem jenom vlez do prdelka, já se vám snažím pomoct, přísahám. Já vám věřím. Vy víte, že já kopu pro váš tým. To je vážná věc, my vyjazujeme kolegu. Nesmějte se tady. Kdo si myslíte, že pracuje ze všech nejmíň?
tady, já nechci ukázat prostě na ten pan, co, posaďte se. Neuspokojivý. Pane Spajku, kdo podle vás pracuje nejméně v téhle firmě? Nechci jako být takovej, jak se tomu říká, prostě fob, ale podle mě Smutinka. Cože? Prostě fob? Já tady sedím furt u počítače, halo? Vy chcete nějak naznačit, že žena je méně efektivní než muž? Ano. No? Ano. A tak tohle je jakoby diskriminace. To bych považoval za diskriminaci. To je velmi... Já jsem tady měl několik, řekněme, náznaků toho, že se ne tak úplně věnujete svým pracovním činnostem, ale já vám dám druhou šanci. Já rozhodně vás nechci vyhodit, naopak já jsem se rozhodl vás povýšit. Budete povýšen na údržbáře. Tak, příjemnou zábavu. Co to je, kurva? Tak jo. Tak vítejte Dobrý. Zpátky v týmu. Zdravím. A všichni do práce. Ano? No to je, že jste splnil... Pane šéf, někdo vám tady dělá bordel. Aha. Tohle nebudu. Někdo mi sebral papíry. Tak, dámy a pánové, náš nový pan Spike se ukázal jako podrazák. Šéfe, pardon, někdo je za dveřma ještě. To je kapesník. To je v pohodě, on tam vydrží. Pan jo, nemá duši. Se ukázal jako podrazák a místo, aby si vážil svoji nový pozice údržbáře, tak nám tady háže klacky a krabice pod nohy, takže se s tím rozloučíme ještě jednou. Tak. Byl to skvělý zaměstnanec. Zpátky do práce. Já jsem měl průjem. Mutinko, něco vám upadlo. Aha. Co se to stalo? Víte, že jste právě vlezla do této místnosti se serverama a oni spadly? Já jsem šla s krabicí. Způsobem nesedí. Já jsem šla s krabicí a ono se to tam prostě samo. Já jsem žena, já neumím se serverama. Já neumím se serverama, já jsem žena, takže já jsem to nemohla zničit. No to nevím, to nejsem tak jistý. Ženy obvykle mývají vlasy. Najednou nejsem žena, že? A dost tady. No já nevím, jakoby ženy mývají dlouhé vlasy. Neříkám, že to je pravidlo, ale... Takže plácání přes zadek, to je v pořádku, že to jsem žena, ale jakmile tady padají servery, tak to už nejsem žena. Aha, no to si budu muset... Já nevím, jaký má pan Spike preference, nebo viděl o mrtvých jenom dobrým, ale... To je pravda. Kerberos. To je tady tohleto zase. Dívejte se. Tohle hrnek, co je na tom hrnku napsané. Třeba doplnit tiskárnu. Je tam fotka mojí dcery, které jsou 2 roky. Nevím, proč je tady tenhle druhý hrnek, ale něco se tady děje. Nekalého v této. Já tady nestrpím takový bordel. Ale já ho vyhodím a za půl minuty... Co tam máš? Nic v ruce nemám. Však nic v ruce nemám. Proč je tady pana Herdinova myš? Tohle nejde. Pane Herdine, tady máte myš? Někdo vám jí sem zajebal. Na čem pracujete? Já teďka tady ten papír. Ležá tady na zemi. Počkej, vydržte, mě tady nefunguje F-ko. Já jenom chci říct, že slečna F-ko. tady jediná Na klávesnici. v serverovně a ta myš jí spadla z ruky, jo? Tady si beru... Nechám to být zatím. Aha. Co máte, co potřebujete já s tím papírkem? Já potřebuji si zapsat důležitý. Někdo by... Servery. To bude někdo... Nahodil jsme. Ty! Co? Ke svému stolu. Běžím, já jsem opožděná, pardon. Pane asistente, přestaňte na ten žlutý papírek a poprosil, abyste se ve vší počestnosti nalepil tady na Madame Smutinku a přál bych si, abyste mi mohl na další poradě s klidným svědomím říct, že udělala minimálně 3 úkoly. Jak moc se mám na ní nalepit, šéfe? Tak jen jak ona sama si to bude. Nelepte se na mě, to zní moc osobně. To je moc... Dobře, takže jen obrazně řečeno, rozumím. Ani Smutinko, nevadí vám nějaká věc u vás na stole? Tak to jako musím nahlásit tady to, co se to tady děje. No, nemusíte to nahlašovat, já už si toho všiml. Otázka je, ale proč to tady takhle zůstává? No ale proč by to bylo na mém počítači, když bych to byla já, takže to musí být někdo jiný. Já si nebudu šinit vlastní počítač. No? Dobrá práce, pane Kejdy, to je všechno, můžete pokračovat v práci. To už je poslední, co jsem mi to sundal tady odsud. Ale to je už jako někdo na mě zasedlej. Já dohlídnu na ten váš stůl. Dobře, děkuji. Pane šéf, 3 vrstvy, jak to máte rád? Co děláte?
Pane šéf, vy mě ignorujete, já jsem teď vyběhl z hajzlu a říkám, že jsem doplnil nějaký papír, který vrství Ale jako co děláte? materiál. To s těma papírama jsem vám rozuměl, ale co teď děláte? No a E-mail, pošta, e-mail, pošta. Uhněte, paní Smutinko, já se na to kouknu. Paní Smutinko, odejdete od počítače. Pardon, už jdu. Odejděte od počítače nyní. Ano. Já se na to kouknu. Ahoj, za kolik keče pošleš nohy nebo ponožky použité? No. Tak to už. Pane asistente, já jsem jenom chtěl říct, mi to poslal kamarád, on mi to poslal přes můj účet. Mi nohy, to není jedna instance sexuálního harašení, to jsou rovnou 2 instance. Ten e-mail se omylem odeslal 2krát. Pane manažer, podívejte se na ty e-maily, podívejte se na to. Podívejte se na to, co pan Kapesník poslal paní Smutince. Ahoj, pošleš mi nohy. Ahoj, za kolik keču pošleš nohy. Vám to přijdeš vtipný, pane manažer? Pan manažer, já bych chtěl jenom říct, že jediné, co děláte, šikanuje jediného černého zaměstnance. Proč jsi mi nevzala? Pane Herdin, nepostrádáte myš? Už zase? Počkat, to není moje myš. Tady na zemi leží vaše myš. To je moje myš. Tak si dejte bátky na vstup. Někdo ukradl myš už po druhý. Porada! Dobře, porada! Porada! Začíná porada! Tak, prdelky, máme tady pár věcí, které musíme spolu probrat. Především byl jsem informován o tom, že nám tady probíhají nějaký nevhodný korespondence mezi panem Kapesníkem a madam Smutinkou. Musím podotknout, že nebyly vzájemné. Byla to žádaná zpráva, nebo je to konsensuální? Podotýkám, nebylo to vzájemné, Není to vzájemné. Co chcete říct na svůj obavu? Já jsem jenom chtěl říct, že mi na ten počítač někdo vlezl a těch pár e-mailů ohledně těch noh a použitých ponožek poslal on, já jsem to nebyl. Jo, a ta fotka byla taky jeho? To bylo vaše pero, to já moc dobře poznám. Ukažte mi tu Dobře, fotku, tiše, já se na to podívám. Slečno Smutinko, obdržela jste prosím vás nějaký penis, vyšleno korespondenčně, e-mailem. Já si takovýhle spamy neotevírám, takže nejsem si toho vědoma. Obdržela jste penis, viděla jste fotku, fotografii. No. Ukázala byste podle toho penisu identifikovat, jestli patřila panu Kapesníkovi nebo někomu jinému. No, takovej cappuccino. Podívejte se vedle mě tady, pan Kady, pan Kerberos, spíš cappuccino oba mě. Ano, cappuccino. Cappuccino. Jak tak to byl Kapesník. Spíš cappuccino. Šéfe, asi jsem omylem poslal čuraka, no, já se omlouvám. A proto se musíme s tímto člověkem teď rozloučit. Není to, pane Kapesníku, byl to můj oblíbený zaměstnanec. Ale tuto firmu kanceláři nestrpíme. To je harassment. Oprava, miloval jste tuto firmu, pane Kapesník. Jsem zklamán. Přesně tak. S krátkým člověkem to daleko nedotáhnete. Produktivita jde nahoru. Pane Kapesníku, prosím vás, dělejte svoji práci. On teď bude posílat ano. A Pindory už pouze osobně, díky. Šéfe, můžete nám... To je schovaný zatím. Jak? Dobrý den, dobrý den, abych To je za uchylák, já tady nebudu pracovat, dívejte se na toho blbečka tam za tím oknem. On na nás kouká už tak 3 minuty, dívejte se na toho uchyla, tak 3 minuty v kuse, dívejte se. Nechcete mi nakreslit srdíčko na to okno třeba? Co se děje? On na mě pokukuje tady, to je nějaké podívání. To je zase další harašení, mám to nahlásit? Sledujete naše zaměstnance jako nějaký Ne, vůbec. Pane asistent, pojďte za mnou, počkejte, pojďte za mnou. Ano, tak co? Já se omlouvám, ale vůbec to nebylo takhle. Kámo, proč to nejde otevřít do prdele? Proč zase já? Ne, přísahám! Ne, přísahám, že to je... Dokončete úkoly. Opraveno! Kde je moje asistenta? Já tady makám, ale... Proč? No a dost. Já zdývám stresy.
Šéfe, já jsem zamkl servery z druhé strany, abych viděl, kdo to je. Dobře. Jak stále bojuju o tuto firmu. I když jsem omylem poslal čuráka, stále To bojuju. já jsem nahodil servery. Halo, to já jsem nahodil On servery. věděl, proč toho čuráka posílá. Poslouchejte mě. Bohužel jsem viděl ani smutinku serverovně těsně potom shodou okolností, co spadly servery. Těsně potom, to musíte zvýraznit, těsně potom. To těsně potom. Drokaláre. Ano, já jsem jí se snažil sledovat, zatím jsem na nic nepřišel, krom toho, že předtím ukradla tu myš Proč jsi panu ji sledoval? asistentovi Erdinovi. Já Proč jsem nic jsi neukradla. Halo? Já jsem prostě měl podezření. To nebylo Protože miluju tuhle Vy jste firmu. detektiv, vy jste policie, proč tady sledujete svoje kolegy? No, to otázka? On furt na mě kouká. A furt za oknem prostě jak uchyl. Ale já se snažím dělat dobro pro tuhle firmu. Ale přísahám, že těsně pod... Teďka jsem stihnul 3. Dobře. Je tady někdo, kdo ještě má podezření na to, že nám Smutinka schazuje servery? Ale to je... Neviděl jsem jim toho pana. Já ani nevím, jak se to dělá. Halo? To zní Chápete? přesně jako něco, Já co mám, by řekl někdo, kdo to já dělá. mám něco jiného na práci, než tady schazovat servery. Co máte na práci jiného? Pracovat na počítači primárně. Kolik jste to udělala? Aktuálně bohužel 2 kvůli poradě. Ne, samozřejmě obvinuji poradu. Neobvinuji poradu. Co tady děláte s tím? Ano. Já tady strážím brány Mordoru, pane. Přehodnotit asistenta. Nepatříte na poradu, běžte uklízet. A Běžte uklízet! já stále bojuju o tuto firmu, šéfe, Hele, prosím. podívejte, pojďte sem. Hele, podívejte. Já bych chtěl jenom říct, ne že bych se zastával ženy, ale žena sedí tady a servery. Je. Dobrá Ano. práce. Nesmíte mi líst do A cesty. servery zase vypadly, a Prosím. i když tady žena je, takže to To je možná v nemusela pořádku, být. pane. No vidíte to? Já přísahám, že já jsem tam přišla a najednou to začalo pípat potom. Předtím teda. Já bych chtěl být asistent. Já taky. Ne, nechci být Já- vědět, já- chci být asistent. Já tady, Já taky. A dost. Herdin je pořád asistent. Pane asistente. Miluju vás, Herdine, nechcete s kým si asistenta, myslíte, asistenta? Že bychom se měli rozloučit. Kdo táhne náš kolektiv ke dnu? Jestli to musí být někdo, tak je to tady zde Madame Smutinka. Proč já? Vlezla do serverovny a spadly servery. A to, já jsem to Několik vysvětlila. incidentů. Ukažte Halo. mi prsty. Ukažte mi prsty. Jak se ukazují prsty? Plus Navrhnete zjevně ruku. je to No, jestli na- rozptýlující efekt pro naše Ne, prosím, zaměstnance. prosím. A dost. Kdo? Pane Lízač, šéf! šéfe. Pane šéf! Nejde se. Co to mám na těch zádech? Pane šéf! Proč mám něco na zádech? Nic tam nemáte, počkejte, nehýbejte se, máte tam brouka. Co jste mi tam nalepil zdy? Počkejte, nehýbejte se. Dost! Já se necítím komfortně! Co to je? Pane Kerberos, pane Kerberos, Já se nařízuji stydím. vám přestávku, vemte si cigárku, běžte si ho vykouřit tam jako obvykle, jo? Dej mi to. Co je? Já Dej jsem mi to, zapomněl, položka. jak to dělá, nejde to. Ale, Můžeme někdo potřást rukou, prosím, jinak nesplním úkol. pane asistente, můžete mi to prostě, já jsem to tady jdu vyhodit, já jsem to našel na zemi. Nejde. Děkuji. Proč to ne? Nemůžu. Je to přece vaše práce. Krásná Jo, práce, děkuji, děkuji. Tak, firmo, pracujeme, všichni plný nasazení, teď si všichni vidět dělat úkoly. A ať to lítá. Pane šéf, budu vás asistent, když vám řeknu, co máte na zádech. Někdo vám tam nalepil. pracovat, pracujte, Omlouvám se. dělejte úkoly. Smrdí mi Kupuju ty jahody vole, bez soli. ano. Tady nikdo není, Jestli tam kupuju jahody bez slevy. že na to mám, ne? Tam je jako neuráží. Já tady ty nevím, vtipy. no. Tak, poslouchejte, dámy a pánové, hele. Víc sedí Dnes se tohle. opět s někým rozloučíme. Mám velké podezření, pane šéf. Poslouchám. Pan Drokalár byl zrovna v serverovně, když vypadly servery. Jo, vypadly servery, Já to můžu potvrdit, Kočičkám Ano. papinku, no, pardon, nevím. Papín? Jaká náhoda. Jaká náhoda. Zrovna jsem tam Jako přišel. byla to bohužel Ano, blbá co ukázat, náhoda. jo. Tady nikdo nezapálil jediný koš za celý týden. Servery občas padnou, viry, nic se neděje. Já nemám z čeho vycházet. Nevím, kdo z vás je nejhorší. Nikdo z vás není tak dobrý, abych ho nemohl postrádat. Ale jeden člověk se ukázal jako absolutně postradatelný. Byl zamknutý v mojí kanceláři několik minut a ani mi nechyběl.
Víte někdo, kdo je? Ne. Neměl by. Vůbec to nikomu Já není si dovoluju jasný, jak tyknout. jsem mi Bývalý ukazoval, asistent pane. Herdin. Loučíme se s vámi. To byl poslední flákač. Šéfe, já jsem jenom chtěl říct, že jste zpátky do udělal práce. skvělou práci. Pane Já kapesníku, jsem jenom chtěl říct, že jste udělal skvělou práci. Jste mým asistentem. Děkuji, pane! Pane, pro tento moment jsem dýchal. Já jsem viděl, že vám se vysel na tuto firmu, že uklízečem se zpátky můžu dostat do vaší firmy a být asistentem. Děkuji. Au! Dobrá práce. Já tady nemám žádné fotky pesu. Očividně. Pokračujte. Potřebuji podepsat, pane šéf. Mimochodem jsem vás slyšel a jsem fakt na vás skurvený strany. Já se tady snažím už od začátku a nejsem skurvený asistent. Vy jestli to uděláte asistenta nějakého uklízeče. Pan Kerberos. Pane Kerberos. Mrtvá vás, nebudu se s vámi bavit, pane šéf. Nemůžu za ní vzít, protože na tom stojíte, vy mi jenom stěžujete práci. Jenom prostě nepřijdou a dost. Jenom bych se chtěl, jenom ty klíče, co mám v ruce tam, no, dobře, no. Tak, pan Droklar jako první. A je to, vole. Já jsem to věděl! Šéfe, já jsem to Já jsem věděl! to taky věděl, vole, no. No jasné. Já Jasné. nebudu tu poradu včas, kurva. Dobré, Dobré ráno všem, prosím, sedněte si všichni na židle. Že jste byla nejlepší plakačka ever, paní Smutinko. Dobré ráno, Děkuji, sedněte si vy prosím na taky. židle. Pane Kar... Plákat to mi jde. Pane Kar... Fiola manažer Agelu, asistent Poseru, členství. vole, první porada, kámo, už drama. V reálu jim to První dá. porada, už je drama, vole. Já mám budu kontrolovat pana manažera, no? Eh, Tady vzadu. Dobrá. Takže dobré ráno a dobré ráno přeji vám. Zaměstnanci ráno, jsou šéfe. číslo 1 této firmy. Prosím, běžte do práce. Aha. Už vás tak Už se? nemiluju. Počkejte, já jsem to chtěla prodiskutovat tady. Představoval byste si nějakou hezkou asistentku, že? Ne, děkuji. Že vypadáte jak opice. Že vypadáte jak opice. Do práce. Pane šéfe, můžete tady říct rád? Jo? To je kopírka. Puste mě, počkejte. Hej! Hej! Dost! Pane manažer, vy jste mě vyrušil při záchodě, já potřebuji nějaké odškodné, třeba asistentka, to by bylo... Můžu vám dát ideální. prosím Pojďte, tady na pojďte stůl, ke mně do kanclu, probereme odškodné. Ano. Pane Spajku, pane... Ano, můžete, rychle pokládejte, potřebujete podepsat? Pak se podívejte na e-mail, prosím. Pane manažer, pak se podívejte na Tak e-mail. prosím, Děkuju. dobré. Tak. Tak, paní Smutinko, já bych vám k tomu chtěl říct následovně. Oni tady normálně nechal. Hej, vy jste mě tady zamknul. Pane. A dost. On vůbec necení dobrý pracanty. Počkejte. Děkuji. Někdo vás zamknul, pojďte uklízeč. Paní Smutinko, já Ano. jsem vás ještě tady neuvítal ve firmě. Aha, já jsem si chtěla pardon. potřást. Pardon. Dobrý, no, dobrý. Beru to jako omyl. Ano, byl naprosto. Ano. Snívačku, žele, kurva! Jak to šlo, oši? Dobrý? Jo, pohoda, rovna jsem Jo. všechno. Místo toho se tam manažer domluval, že si budou fotit Smutinku zamknutou v kanceláři se svým asistentem. Jako fakt. Aha. Hej, kámo, já nevím, já jsem viděl, že je fakt trošku jako špicovala tady kolegyni. To, no. To sukní, že? Já jsem jsi v věděla, pohodě, že já jsi v se neměla pohodě. vzít. Jste to viděli? Jo, jsme se o tom já už jsem bavili v zvyklá, to je kanceláři, no, běžný Ale tady. tam máme takový No, červený no, bod, v který IT jsme hlasovali. V IT firmě to prostě bohužel. Dobrý den, ticho, Jste poprosím, vedle ticho tebe, v soudí jo, síni, pojď. poprosím. Ano, pane Herdine? Vy jste taky žena. Pane Povídej, manažer, já povídej, bych chtěl jenom povídej, připomenout povídej. jednu věc z kodexu pracovitosti a to je Co to, to tady že pícka? to jsou servery, pane. Ano. Kdybyste si udělal to školení, Omluvte tak pana víte. šéfa, vydržte chvilku nemluvit. Jsem tady, prosím sednout, pane Kady, sedněte si. Ano, pane Herdine? Tak ve školce. ty Chtěl vole, bych mluvit. připomenout jednu pasáž z kodexu pracovitosti a to je ta, že lidé, kteří mají tendenci se flákat na pracovišti, si vypínají firewall, aby lépe jejich počítače napadnul virus a oni měli výmluvu, proč nepracovat, pane. Tak, děkuji, pane Herdine, za připomínku. Tato připomínka určitě bude použita proti vám. Děkuji, prosím, tak už nebudete mluvit samozřejmě. Máme tady nového asistenta, kterého jsem přidělil při půlce prostě jednání, prostě jsme si sedli jsme si spolu, je to nový pan asistent. Pane asistente, lidský popište úrovni. situaci, co se vám Rozumím. stalo s panem Cerberosem. Co zas?
Pane manažer, v rámci dobrého jména firmy bych tohle nevytahoval na poradě. Ano, co to tady zase kurva píska? Odemtěte to prosím, nahoďte to. Každopádně mám tady papírek, mám tady žlutý papírek, který někomu z vás dám a je na něm napsaný Sikot, čárka končíš v této firmě. Máme tady jednoho podezřelého, který tento papírek dostane. Ví někdo, kdo to bude? To se kouří. Každopádně... Takže nikoho jsme samozřejmě nevyhodili, tohle to byl účel této porady. A otevřete. Pracovat všichni, děkuji. Hraješ? Jaký máš skoro? 450 level. Ty píčo, 450, jo, jsi dobrá. Ano. Já vím, no. Hraješ nějak jako profesionálně. Ne, já jsem Hardstack Gold. Abyste šli pracovat. Hardstack Gold, Je to bída. Prosím pracovat. Vy jste žena či muž? Co? Vy jste žena či muž? Cože, pane Spajku, tak teď jsem vás slyšel? Moment. Je to Vy jste misgendrul pana Roba? Vy nevíte, že se identifikuje jako rostlina? Vy to nevíte? Vy to nevidíte na něm? Pane kapesník, Vantuvanko, prosím. Vantuvanko. Já jsem slyšela tady návrhy, že chcete moje nohy. Když mi dáte asistenta, tak se můžeme domluvit. Výborně, budeme to prodat na poradu. Budeme to prodat na poradu. Nějaký turnaj v tom Minesweeperu, jak jsi říkal, co? No, jsem Gold, jsem říkal. Volili jsme váš hernek, co, chceš nějak koučovat nebo něco? Nějaký coaching by se hodil, tyjo. Můžu volit váš hernek, pane Robe? Ne, díky, já dodržuji hygienický předpisy, já jsem 100% zdravý, já si zakládám především na 100% čistotě. Sednout, ticho! Máte moc hezký... Hasiči. Děkuji, to je provizorně. Jenom bych chtěl podotknout, servery 5krát spadly, tímto se vám všem chci omluvit za to, že spadají servery, budeme měnit dodavatele, už je to všechno domluvené, takže se vám omlouvám, je mi to moc líto. Každopádně, co se týče naší firmy, 20% v mínusu. 20%, to vám bude strhnuto na Vánoce jako prémie. To znamená, že žádné prémie mít nebudete, pokud nezačnete pracovat. Poprosím tímto se opravdu zaměřit na práci a práskat každého každého člověka, který nebude pracovat, okamžitě přijďte za mnou do kanclu a budete mi to nahlasovat. Zase to v píči. Ano. Moje Minecraft servery nepadají tak často. Každopádně, pane asistente, bylo mi podáno více... On vás má úplně v píči, šéfe, ale. Pane manažer, tady máte když tak ten váš hasičák. Co? Nemáš montérky! Asistenta do uklízeče. Do práce! Bych chtěl jenom, můžete se prosím otočit, nakouvám na zadek, ale někdo vám nalepil na zadek lepítko se srdíčkem, takhle v pohodě, máte to jméno. Se srdíčkem? Jsi si jistý, že to je srdíčko? Je to srdíčko? Je to srdíčko, ne? Jo. Haha. Někdo mě tady nalepil něco na zádech, můžete mi to prosím sebrat? Počkejte prosím, ohněte se, ticho tady bude, ohněte se prosím. Ohněte se o tam tu židli, natáhněte se, ještě tam nedošáhnu, natáhněte se. Ale to mi přijde. Nic tam nemáte, sednout! Pane Kerberos, prosím, dáte tu pravačku, vy tak to máte jsem asistent, tak jsem dekontroluju. Protože se hlasím do Clash of the Stars, tak trénuju. Pane Cerberus, co jste říkal ještě předtím, prosím ticho. Pane Cerberus, co jste říkal? Že jsme Roba už viděli, myslím, s panem Drokalarem taky u jiného počítače. Ano, já taky. A víte co, já si myslím, že máte pravdu, já si myslím, že jsem zase dal na asistenta už po druhé. První to byl pan manažer, vole, asistent Spike, teď je to pan Rob, pane Robe, viděl jsem... Proto jsem vám hnedka tam objevil. Pane Spajku, já vás naposledy vyzývám, abyste si sednuli na kurva letíte a jste uklízečky, prosím. Pane manažer, já bych normálně chtěl být asistent, ale jakož ti vaši asistenci jsou trošku kotí, tak nevím. Asistenti lítají rychleji než baštovky, prosím, běžte robit. Co mě tady, to je ještě šikana na pracovišti, co to tady je? Pani Smutinko, já si myslím, že jste hodně podezřela být váma, tak začnu okamžitě pracovat. Já pracuji, ale když mě zamknete tady... A vy jste pracovala v kuchyni, kurva, jakým způsobem? Já jsem tam zjišťovala informace. Co jste tam zjišťovala? Co jste tam... Vaše kočička, co tam sedí, potřebovala nakrmit. Starám se o vaši kočičku. Na kočky 11-10, paní Smutinko, já nemám... Ne, ta Luna tam v lednici. Kuchyni. Kdo to udělal?
Co to měl znamená, madam Smutinka? Toto? Jo. Co to bylo? On se mi nastavil. Paní Smutinko, jaký on? Kdo je on? Vy nejlepší Paní Smutinko, pan vy mě kapesník. oslovujete pan manažer! Kde tam hlas? Tam můj. No. Tak. Dobrá práce. To bylo za to obtěžování. To bylo za to obtěžování. Je to Co tak. stalo? On mě obtěžoval, tak jsme ho museli Změna vyhodit, vedení. pana manažera. Ano. Sexuální harašení byl vyhozen managementem. Smutinko, máte něco na sukni? Co to bylo? Aha. Čí to je? Alo? Pane manažer. Ano, povídejte. Viděla jsem pana Herdina, jak mu spadla myš někde, tady. A chtěl to svalit na mě. Já jsem vzal tu myš ze Co to je myš? Nevím, koho to je myš, podívejte se. No zjistěte to, tady byla myš. A tady ještě nějaký žele, ale viděla jsem ho, chtěl to svalit na mě. Chtěl se mi podívat pod sukni a pak jí zhodil na zem. Pane manažer, já potřebuji tady to, abyste mi podepsal. Mám pomáhat nebo ne? Tak to budeme muset do kanceláře. Tak jo, Wo. teď hned. Dobré, užívejte. Pořád pouštím klíče na zem. Děkuji, budu skvělým asistentem. Třeba bych Tady. snitche najít se momentálně, protože je to velký problém. Zase tady dělá pan uklizeč, co tady děláte? Pera, co tam máte? Pardon. Zase něco? No tak To není to, možné tady. Po změně vedení to tady jde. Tak se furt hejbete. No, mně to tež nešlo. Je to velmi dost přilepené. Kdo Na souhlasí zapálení ruku kliše. s tím, co má paní asistentka na zádech? Já nevím, co má na zádech. Co máte na zádech, paní asistentko? Proč manažer má ruku nahoře? Prosím, posaďte se. Už jsem to skoro Tak dělal. jo, Zrcátko. a Posaďte dost. se, prosím, pane Herdin. Uhnete moji ruce a místo toho, jak to vzal, tak vás polácnu. Samozřejmě. Máme 2 minuty na to, se tady rozhodnou, protože tady padlo nějaké jako obvinění. Kdo tady zapálil koš. Ale udělal jste to, neřekl jste to, ale udělal jste to. Chtěl mi se kouknout pod sukni a zhodil z myš. Ale tak se vám šel asistentka není vzít o ze to, jestli skladu vám jednu. To bylo lehký. Jo, no.